Úspěšný vědomostní pořad televize Nova Na lovu se tak zalíbil deváťákům ze základní školy lesní v Liberci, že si ho upravili pro sebe, aby ho mohli hrát ve třídě. Ředitel dal nápadu zelenou a žáci tak soutěží při hodinách zeměpisu a všechno si navíc připravují sami. A náš lovec právě přichází. V čem se cítíš nejsilnější? Sport. Zeměpis. Matika. Biologie. Vaše minuta začíná právě teď. Kdo vyhrál v americké občanské válce sever proti jihu? Sever. Správně. Kterou látku potřebnou k trávení potravin produkují játra? Žluč. Správně. Jaký je celý název naší smrtelně jedovaté houby? Muchomurka bílá. Špatně, muchomurka zelená. Stop. Tým Mambi si nahrál 6 bodů a pouští se do boje s lovcem Filipem. Ten jim nabízí 10, 6 anebo jediný bod. Penicilin vynalezl za A. Alexander Fleming, za B. Louis Pasteur, za C. Jan Jánský. Odpovězte teď. Hlasuje se pomocí karet, které žáci musí hbitě zvedat. Tentokrát tým Mambi neodpověděl správně. Fleming vymyslel penicilin, Jánský se zabýval krví. A dokonce i publikum se tu řídí jasnými instrukcemi. To už nastupuje druhý tým a postupně si nahrává 9 bodů. Kolik mléčných zubů mají děti? 24. Špatně, 20. Co je banjo? Nástroj hudební. A přichází tentokrát lovkyně Magda. Dějepis, zeměpis a čeština. V tom tě neporazej. Ne. Komu se říkalo král železný a zlatý? Přemysl Otakar II. Správně. Jak se jmenuje známý úřad pro vyšetřování zločinů v USA? CIA. Stop. FBI. Prosím, posuňte lovce o pole zpět. Děti už mají přes 1000 otázek a připravují si je sami. Cený je to, že si soutěž sami organizují, se učí ovládat techniku, aby jsme maximálně napodobili soutěž v televizi. Podporuje to vědomosti a aspoň chytří lidé vyplavou na povrch. Co by se vzkázala Ondrovi Sokolovi? Že mu jeho práci vůbec nezávidím teda. Zeměpis se tak díky dětem na této škole stal jedním z nejoblíbenějších předmětů z Liberce. Ivan Berka, televize Nova.